Ono je to vlastně jako úžasný a smutný zároveň. To, že většina lidí vlastně ani neví, že to tu je. Je to tak jako ani nenapadne, že by tady něco takového vůbec mohlo být. A přitom skoro každý určitě aspoň jednou pod náma prošel nebo projel kolem, jo, a neví, že to tu je. No ale co si budem povídat, ono je to fakt taky trochu docela neočekávaný, takhle přímo v centru. Vlastně skoro přímo nad jednou z nejfrekventovanějších ulic. Ale o 3,5 metru vejš nad tím vším. A navíc, a to je hodně zajímavý, není to zakreslený na mapě. Jo, jako kdyby tady vůbec nic neexistovalo. No a možná, že je to celý vůbec tady takový strategický místo se zvláštním určením a my jsme tady jenom vlastně tak jako. No a podle toho to tu vlastně taky tak trochu vypadá. Nejdřív jsem se zajímal jenom o mašiny a o vlaky, jako spousta jiných kluků. No ale kluci se spíš zajímali jenom o ty mašiny, no a mě spíš zajímalo řídit tu dopravu. Pak jsem šel na tu průmyslovku a byli jsme vlastně skoro úplně poslední obor, protože pak to zavřeli pro nezájem, pro totální nezájem. Po škole jsem šel skoro rovnou na dráhu, šel jsem nejdřív po takových malých nádražičkách vesnických a potom jsem sloužil taky chviličku na větší stanici, jenom jako mější výpravčí a pak jsem měl roční pauzu na hojně a teďko jsem tady. No a je mi 21 let, stav svobodný, záliby mám hraní na trubku a trochu studuju grafologii. No a jmenuji se Lukáš Zástěra. Ono se to nezdá, ale tohleto nástupiště, nebo tohle nádraží je vlastně jedno z těch větších v Praze, no, teda spíš bylo. Je docela velký, no, ale zase menší než třeba Smíchov, ale větší než Jinonice a třeba Zbraslav. No a má to i to pyšný jméno, že jo, po slavné historii. No podle mě je to určitě jedno z nejpěknějších nádraží, i když je vlastně evidovaný jenom jako vyhybna. No, podle mě je to docela škoda, že už tady 40 let vlaky nestaví.
Skoro už nikdo si tady vlastně nepamatuje tu dobu, kdy tu chodili lidi na vlak a kdy se tady vystupovalo, nastupovalo a nosili kufry k vlakům, prodávali lísky. Tady už dávno není žádná čekárna, žádný pokladníci a nosiči. No, z nádraží toho tady už vlastně moc nezbylo. Většina budovy je prázdná, kromě kanceláře už tady bydlí jenom pár vysloužilých železničářů. Tam ty okna nahoře, tak tam bydlí pan Richter. Dole vedle čekárny, teda pejvalí čekárny, tak tam bydlí pan Konopásko a tady vedle tady bydlí paní Rozvařilová. No, oni nejsou skoro nikdy vidět, ale kdyby tam nebyli, nebo kdyby umřeli, tak tady by se to poznalo. No, taky podchod tu je, no. Zazděnej. Ale vlastně tím dá se říct jako něco získal, že zase kde jinde jsou tak perfektně slyšet vlaky jako tady. To je taková jako jednoduchá reproberna, že jo. Takže vlastně nemáme podchod, ale máme perfektní možnost poslouchat vlaky ze spoda. Červená stejnokrojová čepice je služební označení výpravčího, který vypravuje vlaky. Modrá stejnokrojová čepice je služební označení zaměstnance Českých drah. Výpravka je zelený terčík s bílým orámováním a bílým křížem uprostřed. Koleje dělíme na staniční a traťové, dále na dopravní, manipulační a koleje pro zvláštní určení. Dopravní koleje jsou koleje, které slouží pro dopravu vlaků. To jsou vjezdové, odjezdové, průjezdné, předjízdné a čekací. Manipulační koleje slouží pro manipulace s vozidly, případně pro jiné účely. Výpravčí je společný název pro zaměstnance s odbornou způsobilostí k řízení drážní dopravy. Železniční stanice je dopravna s kolejovým rozvětvením a se stanoveným rozsahem poskytovaných přepravních služeb. Výhybna je dopravna s kolejovým rozvětvením, umožňujícím křižování a předjíždění vlaků. Vlakotvorba, to je systém nákladní dopravy. On to uvedu na takovém příkladu. Třeba, když si chcete poslat vůz Chebu do Ostravy, tak nemůžete vzít ten jeden vozejček za tu mašinu a dopravit to tam, nebo počkat, až těch vozejčků, nedej bože, bude víc a potom to tam dopravit třeba 3-4. No to funguje tak, že z Chebu se to vlastně seřadí někam, třeba, já nevím, budu příklad do té Plzně. No a odtama to rozraděj zase na jiný vlak, který veze více vozů na tu Moravu, takže se posunou ty vozy třeba do Český Třebový. No a tam se sejdou zase ty vozy, které jedou na Ostravu, seřadějí se do jednoho vlaku a jedou přímo do té Ostravy. Dopravní deník je tiskopis, do něhož zapisují výpravčí údaje o jízdách vlaků a posunu,
po případě jiné předepsané údaje. Tady v těch řádcích vlastně vidím, jak ty vlaky potom už jeli. To zpětně můžu se podívat. No a tohle to jsou taky vlaky. Tady na té plachtě jsou znázorněný, každou čarou je znázorněný jeden vlak. Tak a to je vlastně to, jak to naplánovali. No a potom v reálu tady je vidím na tom, tomu se říká kolejová nebo indikační deska. No a tady vlastně na každý té průsvice, když je červená, tak vidím, kde ten vlak je. Vidím vlastně, jakou kolej mám obsazenou, kde se mi ten vlak zrovna pohybuje na návěstidle, jaká svítí zrovna návěst. No a pomocí tohle vlastně řídím tu dopravu. Tak tohle to je elektromechanické staniční zabezpečovací zařízení typu RANK. No, ono to vypadá jako starožitnost, ale funguje to dost dobře. Tadyhle tou klikou po straně, to si vlastně vyrábím sám proud. Tady ta dolní část, tady, to je mechanická část a tou vlastně určuju, po který kolej vlak pojede. Třeba taky zabraňuje postavit dva vlaky proti sobě. Tady to zbývající, to je elektrická část. Tím se předávají třeba závislosti na stavidla do sousedních stanic. Ty vlaky, to jsou vlastně taky takový zvláštní druh hodin. Kdyby tu nebyly tyhle, tak stejně vždycky vím, kolik je hodin. Akorát zase tlučou v jiných časech vlastně, no, tak třeba 13.07, 16.43, 1.01. No a když jede Express 264 Praha-Mnichov, tak to už vím, že půjdu domů. No a tam mě zase přijdějí čas jenom ty moje hodinky už. Tady se člověk asi neubrání pocitu, že se probudil někde uprostřed ostrova. A když je tu takovýhle ticho a nikdo sem nejde, tak mám takový pocit, že fakt, že to není na mapě. A jako by to nikdo neviděl, tak není vůbec žádná náhoda. Že jsem si toho nevšimnul, ale celý tohle tady, celý tenhle ostrov, se mezi tím utrhnul a vystoupal někam vejš.